A teď, dámy a pánové, náš první host, který jako jeden z 15 horolezců na světě zdolal 14 osmitisícovek, Radek Jaroš. Radek Jaroš, měl jsem ještě říct bez kyslíkového přístroje, protože s kyslíkem bych tam vylezli houfy, ne? Asi každej, možná i vy. Bych tam vylez? No. Já jsem se na to trošku díval na videu. Není to můj profil, jako který by mě vyhovoval, ale... Vejškově. Vejškově. No ale vy jste tam čtyřikrát nevylez a po pátý jste to dostal. To se bavíme na K2. No, K2. No, tak já... Ale nejzajímavý, že vás to neodradí čtyřikrát a pořád jste po ní šel. Tak do nějaký babi taky hučíte 4 roky třeba, že jo? A, no, když je to K2, tak to tuto to nedopadá. To, no. Pokud je to taková ale špička, tak to samozřejmě. Myslíte, že se to dá trošku přirovnat s ženskýma? Horolezectví? No, dá. Jo. No, jsou taky takový prostě krásný, takový žádoucí a musíte prostě o ně bojovat, takže já myslím, že to, tam jsou podobnosti. Já chápu to, že když tam vylezete, že to je ohromný zážitek. Je, no. Ale... není. Až dole je to ohromný zážitek. Až když se sleze. V tom baru, když člověk jako... Tyjo, já to vylez. No, protože ono někdy ten sestup je ještě nebezpečnější než ten výstup, že jo? No, takže... no, ale dobře, rozumím tomu, když tam člověk je, tak to je opojný. Kolik lidí si tam takhle podívá. A když sleze dolů taky, ale ta cesta nahoru, stojí to za to? No, stojí to za to, protože člověk překoná překážky a jenom překonávání překážek nás posunuje někam dál. My tady máme ukázku, to je vlastně film, který se točí z téhle poslední expedice, že jo? Jo, jmenuje se Cesta vzhůru a měl by být příští rok v kinech dokonce snad. No a my tady si ukážeme, tady tohle je věc, která myslím lidi hodně zajímá, to jsou toalety. To je Gagarinova bouda, no, my tomu říkáme raketa. Jo, tamhle je Lucka. Jo, na toaletu není vůbec nic jednoduchého, je to taky pěkně nebezpečné. Právě se nacházíme v takzvaném Gagarinově údolí, kde stojí pestrobarevné rakety. Cestu máme vyznačenou trasírkami, protože když se trochu zatáhne, nemuseli bychom trefit zpátky do společenského stanu. Jinak systém hygieny v tomto údolí je poměrně jednoduchý. Bublající potůček zajišťuje splachování a vodu pro jistotu nabíráme z druhé strany údolí. No, ale tak tohle vypadá docela jako takový kemp. No, nebo tak civilizovaně. Kemp kokoře, no. No, ne, akorát, ale... že sejít sem dolů, jako je to přece jenom vejška. Tam člověk žije na takovým trojúhelníku, společenský stan, kam chodíme na jídlo. Jo, on je vidět, že tam máte i zábavu. No. To byly jety. No ne, ale společenský stan, to jsem taky viděl, tam si tak jíte. Ono to takhle, když se člověk dívá na videu, tak to vypadá jako, že jste byl na slušný dovolený. Jo, proč? Tak proto jsem tam byl taky 22krát v těch Himalájích, protože mě to baví, taková dovolená. No ne, ale tak na druhou stranu tam jde o život, že jo? No, občas... Jo, ale já to nesmím doma říkat, oni pak by mě nikam nepouštěli. No, ale, ale jedno z těch největších nebezpečí jsou laviny? No, laviny a trhliny. To jsou. No a vy tam na nějakým videu, už nevím, na kterým vašem jsem viděl, že vy jdete s tím kolegou a tam letí vedle lavina a on říká, já se tam nebudu radši dívat. A já jsem si říkal, to je hezký uklidnění, ale když vy si vybíráte, kde si postavíte třeba ten tábor, tak to určujete vy? Samozřejmě jsou to určitý zkušenosti, jo, to bylo video, já si to uvědomu, to je video z Annapurny, no. A ona padala za náma. No. Jo, a on říká, jo. Se tam radši nedívá. Ne, to jsem říkal já, on takhle jsme, já jsem s ním mluvil a on říká, hele, za tebou lavina, a říká, ale radši se tam nedívej. Jako. Jo. A teď okolo nás projela trošku ta tlaková vlna, ona byla malinká. Malinká. Jako to jsme... No ale tak to rozhodujete vy nebo kdo? Kde se to postavíte? Musíme rozhodnout my, no. Protože je to daný nějakým profilem té hory a vlastně taky tím, kam jsme ten den schopní dojít. Třeba. A jak vy jste na to přišel, že jste se takhle jako pustil do Himalájí? No, já jsem vlastně to, teď tady padla taková otázka jedna,
A já jsem si uvědomil, že vlastně možná je to díky tomu, že jsem v prenatálním věku byl dotlačený, táta dotlačil moji mámu na drátník, což jsou takový skály na Vysočině. A já, máma byla asi v 8. nebo v 7. měsíci, když vylezla na tu skálu, takže já jsem se vlastně tam potom vracel jako domů. Jo. Se mnou máma upadla v Praze na hlavní třídě. Toto vysvětluje všechno. Čili proto já nikam nahoru se nederu. Ale co mě zaujalo, vy tam děláte ještě takový psychologický testy, jsem koukal. Že oni na vás testujou, jestli se jako cestou nahoru trošku blbne. Jakože jo. No ne, oni říkají, že tam ubývá ty mozkový hmoty nebo něco. A vy děláte ty testy, aby oni to mohli změřit dole nejdřív a pak v té vejšce. A u vás uvádí paní Heštová, abyste snížil nějak, že jo, krátce? No, byla to moje přítelkyně jednu dobu. No. Jo, no. Zajímavé je, že pořád vás studuje. No tak, protože takový materiál tady u nás v Čechách nenajdete. Není asi, že... Ona taky říká, že vy máte ty výsledky lepší nahoře než dole. No, tak proto chodím tam nahoru, protože tam jsem něco lepšího tady. No ne, ale já jsem na to koukal, vy si tam najdete čas na to a vyplňujete ty psychologické testy a ještě musíte měřit čas. Na to bych možná neměl nervy tam v té vejšce. No, tak samozřejmě je to nějaká taková trošku, když to řeknu, sebekázeň a teď mě ještě navíc čeká další magnetická rezonance mozku, kde se porovnávají, teď už to bude třetí vzorek. Aha. Ku podivu po první expedici nebo po tom prvním měření, to druhý po expedici na Anapurunu, nic tam neubylo. Aspoň teda ne vizuálně, jako jo. A teď mě čeká další a já doufám, že tam zase toho moc neubylo. Pokud jo, tak na to budu mít jednou papír, že jo. Až se potkáme příště, já vás nepoznám, mám papír. Já taky, a to jsem nikdy nebyl, ale to je jedno. Ale víte co, ještě mě napadlo, stane se vám třeba, že nemůžete usnout? No dneska, když jsem... V těch horách, myslím. Jo. No takhle běžně v nížině. Brnkačka, ale tam, jako... Jste třeba v nějaký fázi důležitý ke konci toho výstupu a najednou člověk nemůže usnout. Tak si stanu prášek. Dáte si prášek, jo? Taky se to nemá podle lékařských výzkumů. No nemá. Ale... No, a taky, abyste neprospal celý další den. No. Protože pak zajde slunce, jak to známe z těch filmů a je to, že jo? No. Ne, ale stane se to, že tam na člověka sednou takovéhle věci? No samozřejmě, že jo. Navíc jako tam je průšvih v tom, že my jdeme třeba spát v 8 hodin a v 10 už stáváme, protože o půlnoci vyrážíme k vrcholu. Jako. Jo, takže ty 2 hodiny spánku zabrat na tu chvilku jako je problém. Jako. No to je teda velký problém. A vy o půlnoci vyrazíte kvůli tomu, třeba zrovna teď na K2 to bylo přesně o půlnoci. V 10 jsem vstál, začal jsem vařit, 2 hodiny jsem vařil vodu a tekutiny pro nás 3 a ve 12 jsem vyrážel před stan a vyrážel jsem směr vrchol K2. A venku bylo kolik stupňů? Ježíš, to nevím, ale K2 naštěstí letos bylo poměrně teplo, jako, takže 15, 20 maximálně. Nad nulou. Ne, tam dolů. Pod nulou. Pod nulou. V noci. Já přemýšlím, kde je tam ta zábava v tomhleto. Jakože si v noci lehnu na 2 hodiny, pak 2 hodiny vařím a pak hurá do minus 20 a nahoru. No, já hledám. My se těšíme na to, až vyjde to slunce a... No to bych se těšil s váma. To chápu. No teďko, kdybych od vás chtěl takovou radu, dejme tomu, že bych si řekl, že já si taky udělám nějakou K2. Ale nehodlám se tam drásat jako blázen, tadyhle tohle, že bych si objednal ty šerpy nějaký, co by nesli jídlo, druhý by nesli mě. No ne, ale jde to? No. Jde to? No, do jistý míry jo, samozřejmě. To, kam bych se tak dostal s ním? Kdybych si to všechno chtěl objednat s tím, že chci na K2 a nebudu to šlapat celý, dojdu posledních pár metrů kvůli fotografům. No oni by vám dali, pokud by vám dali kyslík a pokud byste se řídili jejich radama, jak se aklimatizovat a tak, no, tak byste měl, pokud nemáte nějakou indispozici, ale nezahřinul byste v trhně, v lavině, anebo v nešikovnosti. No to by snad se postarali oni, ne? Tak letos třeba na Everestu zahynul, že jo, myslím 13 šerpů. 13 šerpů tam zahynulo? No a zrušili celou sezónu výstupu na Everest. Protože hol přírodě ještě furt jako to dělali Komanči, ale my ještě neumíme jako ovládnout, porušíme větru, dešti. Kdybych se vás takhle jako chtěl od vás radu,
tak dát si pozor na šerpy, aby to nebylo. Já jsem chtěl říct, ale pak jsem si uvědomil, že to bude, není po desátý, no vykašlete se na to. Vykašlete se no. na to? Já myslím, že tohle vám jde. Ne, jako. Ne, no dobře, ale znáte to, že bych udělal selfie na 8000ovce. Já jsem se dověděl až vlastně před třema dnama, že jsem udělal selfie. Já jsem nevěděl, co to je. Co to je? Měl jste se tam polejt vodou, vy už teďko. To teď letí. Aha. Všichni polejvají vodou. Aha. Akorát, že tam, kdybyste se polil vodou, tak bychom tu možná neseděli teďko. Bych se leskl nahoře ještě víc než teď. Jako. No a pak mě zaujalo, vy jste někde řekl, já jsem se na to koukal do takových výpisků, vy jste někde řekl, že je horolezecká terminologie, chlapi mají z hor Milana, to je břicho, no. pupek, a ženský zase nesou olinu, to je prdel. To no, je prdel je, když se spolu bavíme, to byl zadek. No ne, ale že vy říkáte, že chlapi si přinesou, no ale tam ubejvá ta svalová hmota, ne? Tam je průšvih, že, že v té vejšce, který my máme základní tábor, tak vzniká takzvaný katabolismus, což je, že tělo nestačí žít z těch zásob, kterými mu dodáme, ač to bylo i velice dobrý jídlo bylo. A zžírá samo sebe. Zžírá samo jemu se nejlíp likvidujou bílkoviny a to je stavební hmota, svalový tkáně a na tuky se pouští až poslední. Takže já, když jsem zubnul třeba na Everestu, což byl největší extrém, 11 kg, tak jsem měl nožičky a ručičky prostě a tvářičky takový, ale tady mi zůstala prostě pneumatika a neboli Milan. No. Neboli Milan. A holky mají olinu. No to jsem se právě chtěl zeptat. Na druhou stranu, vy jste přišel asi o 7 článků prstů na nohou, že jo? 11. 11? Ale takhle to vypadá dobře. Ale jo, tak jako... Jo. No to vypadá jako součástí sandály trošku, ale sandály tomu slušej. Jo. A vy chodíte takhle v sandálech, teďko vám je vedro jako teď. Já chodím 3/4 roku v sandálech a jako nechtěl jsem to nějak opustit, tak v tom pokračuju. No, ale teďko letos jste prý měl nějaký vyhřívaný boty, jo? Měl jsem vyhřívaný boty a vyhřívaný ponožky. Nakonec jsem zvolil vyhřívání přes ty ponožky. A hrozily mě popáleniny. Moc to vřálo, jo? Vřálo to dokonale, až přede mnou lezli borci a furt kopali nohama, což je jediná možnost, jak se trošku promasírovat, prořát, tak kopali do toho ledu a to. A já jsem potom musel taky, protože pak jsem zjistil, že já jsem to zapnul na ten základní stupeň. Ale vy jste měl baterku někde na sobě? Tady jsem měl takhle baterku okolo kolena a do ponožky takhle odporový drát mi vyhříval chodidlo. Jo, jo, jo. No a já jsem to nějak přepnul si tady omylem nebo nějakým tlakem. Dal jsem si plnou palbu. A dal jsem si plnou palbu a tak mě to vpálilo na tom, že jsem taky kopal jak oni, ale abych posunul to vyhřívání trošku stranou. To, jako, no. A pak jsem teprve na to přišel, jsem si říkal, podívám se a měl jsem to na třetí stupeň. Takže jo, že jste to by byl první, kdo by se vrátil z K2. S popáleninama. To byste byl unikátní. No a pak taková delikátní věc, to jsem právě si taky poznamenal, vy jste někde řekl, že takový sex v těch vejškách je možný. A vy jste řekl, že jste to si nějak ověřil v 6300 metrech. Jo? Jo. A jako v 6300, takhle jako prostě normálně? Mám, no jo. Jako před výstupem nebo po výstupu? Trénink. Takže před. Jo, trénink, vy jste to zahrnul jako... Příprava. Příprava. No a pardon, že tak jako se mi to... A, tam máte to v oblečení, že jo? Na tomhle ne, to nejde. To musíte sundat. No to vím. Aha, já jsem... To já to vím, ale já se zaobírám tou technologií jenom. Tam je kolegyně horoleskyně, úplně obalená těma oteplovačkama. Vy taky, a teď jako... Ne, tam je takový překvapivý prvek, teď nemyslím u tohohle, ale jako, že v té vejšce je strašný vedro taky.
Ve stanu, jo. Ve stanu v 7000 metrech dokáže být až plus 60 stupňů. Jako, jako že si to tak vydecháte tam? Ne. Když je ten stan postavený na místě třeba nějaký kotlině a jak se všechno to záření odráží jako jo, směrem tak... na něj, je bez větří, tak opravdu v 7000 může být 50-60 stupňů. Čili výborná záminka říct, je mi vedro. A hned máte, ano. A vlastně začíná trénink. No a ještě jsem se chtěl zeptat tohle. To jsem si vzal, jako protože vy jste občas takovej ostrej, a tak kdybych náhodou jako nějak nezvládal situaci, tak jsem si vzal ostrý nástroje. No, no ale tohle jsou autentický nástroje? To jsou, jo, to jsou cepíny moje oblíbený, který se mnou byly na několika 8000ovkách. Je to takový, je to protože mám rád, oni taky dělají srdíčko takhle. Jo, to je pravda. Takže... Tím se dá začít, že rescue, jo, to... takový... v tom stanu. Tak. To je dobrý tohle věc, asi taky je ti vedro. Radek Jaroš.